Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replay ze hry World of Tanks. Tentokrát si ukážeme bitvu se stíhačem tanků sovětské provenience 6. týru SU-100. Mapa Lakeville pro tenhle ten stroj je samozřejmě ideální. Ideální zvláště, když máte malou konkurenci ve vašem týmu v případě jaksi TDček. Jsem tady vlastně já a ještě jak pancer a jinak nic. Takže tohle je perfektní. Ovšem perfektní není už to, že nikdo nespotuje ten prostředek. Tam prostě třeba ta M4 nebo ten Grand či BZ4. Někdo z těch středňáků tam prostě měl jet, když už ne tedy nějaký ten scout, to LCčko. To samozřejmě by bylo, nebo Crusader, to by bylo samozřejmě potěšující ještě více. No ale tak já jsem si tady zakempil na takovém tom tradičním postu, vidím tam na ten střed okolo toho kostela. Mám tady tedy tu 100 mm, vidíte to, nabíjím za 6,7 vteřiny a dávám v podstatě s průbojností 175 v průměru za 250 HP. Takže každý z těchto tanků, které jsou ve městě, by moje střelba velmi, velmi, velmi poškodila a velmi zabolela. Je potřeba ale mířit dobře a mířit hlavně tak, abych tank prostřelil. Což se právě v případě ARL, když je takhle ke mně natočené, tak rozhodně nestane. Ale teď už byla střela lepší. Vidíte to za 250 krásně. Tam moje průměrná alfa a musíte trošičku mířit nad vlastně ten bod, který chcete trefit, protože mám pocit, že to dělo je takové opravdu, že ty náboje letají jako více dolů. No ale to nabíjení je skutečně famozně, famozně krátké. Teď jsem musel dělat pásy, nevím, proč jsem mířil takhle stále dolů, ale mám pocit, že to byl jedna z těch bitek, kdy ještě jsem to neměl tak v ruce. No a Arl, prakticky jeden z jejich nejlepších hráčů a hlavně jejich top tier, tak už ode mě schytal znovu a teď už má v podstatě třetinu života. Mě trošičku znervozňovalo tady, jak tady není naspotován ten prostředek, to je něco, co by nás ještě mohlo mrzet. Jinak i přesto, že tady ten tank vypadá, když se podíváme, ten stroj vypadá, že má to tak hezky nauhlované ten předek, tak rozhodně se nevyplácí někde se nějak zvlášť vystavovat, to vůbec ne. Bohužel nepřátel je daleko více ve městě, protože naši experti jeli do těch bažin, takže tady skutečně nic neudělám, ale LCčko to projelo po tom břehu a tak ukázalo, kde jsou vlastně síly nepřítele a tady můžeme vidět, že prakticky celý tým nepřítele je ve městě. Což je velmi potěšující, protože vím, že ze strany na mě nikdo nepůjde. Tak, tam by se mohl objevit někde ten Churchill, uvidíme, jestli se podaří. Tady jsem si strašně inteligentně stoupnul za ten strom a díky tomu jsem nic pořádně neviděl. A natož, abych tedy někoho trefil. Tady už je vidět, že naši, bez ohledu na to, co se děje na mapě, prostě potřebují si strašně nutně zakepovat. Tady přece Arl se vrací, ale už ho dokončím. Není důvod ho tam nechávat žít. Říkám, náš tým opravdu předvedl takovou tu public retardaci, ale co se dá dělat. Uvidíme stav je 9-7, ale ještě není zdaleka nic rozhodnuto, zvláště když máte tým, jaký máte, tak Churchill ode mě dostal a začal hořet, co více si přát. KV2, jestli na ní mohu, tak bych rád ji trefil, ale asi ne. Tam ještě BDR-ko, já tady nemám žárovku, takže nevím, jestli mě naspotoval nebo ne, ale je to dost pravděpodobné. Přece jenom se nepřátelský tým snaží ten náš kep vyresetovat a všimněte si naši na tom H2.
oni se tam celou dobu báli té M44 a stáli tam. Takže místo toho, aby aspoň kepovali ve více lidech, tak prostě to takto dopadá. Fury skončil a teď Chaffee. No tak co udělat v takovéhle chvíli? No hlavně se nenechat obět. Teď krásně jste viděli, já jsem mu v podstatě naramoval za 151 svým zadkem. No a teď už si akorát vycouvat a skautík je hotov. Tak ještě by si to chtěl někoho trefit, přece jenom mám tady cíle, ti naši experti naštěstí ještě nekepují. KV2, to je slepý tank, ten by mě neměl vidět, já mám poměrně rychle nabito, zkusíme to ještě jednou, ale musíme doměřit, vidíte, to kolo je poměrně velké a trvá to, než se stáhne. Tak BDR-ko, tak ta neměla tato střela šanci na úspěch, ale podíváme se na KV2, tohle bylo také špatné. A Churchill, přece jenom ten zapálený Churchill to někam nějak stihnul. A vidíte to s tou Artinou, co oni tam mají za problémy, ty naši experti. Nakonec tam přežila jenom KV2, vlastně z Čihe. Neuvěřitelné, co tam tolik tanků dělalo a s jakým výsledkem. Je tam vlastně jedna nepřátelská artilerie blokovala. Já je vyzývám, aby kepovali, protože to je jediné inteligentní, co mohou, nebo užitečné, co mohou ti spoluhráči udělat. Tak já tady na Churchilla, teď už je jasné, že kepuje, takže primární vlastně je zničit Churchilla, ale je na to dost času, zvláště když vidím, že BDR s KV2, že bych jim mohl podsouchat jejich fasádu a hlavně Churchill přestal kepovat, takže mě nic nenutí tam jít za ním. Naopak chci, abych jim vysepal nepřátelům, hlavně tomu tedy BDR a KV2 pár ran do kožichu ze strany nebo ze zadu, kdy to nebudou čekat. Tak. Teď už je to otázka jenom doměření si, BDR-ko, není vůbec problém. Ze strany rozhodně ne. Čtvrtý kill, KV2, tam mě také ani nečeká. Takže si najdeme, vystřelíme. Ona než se zamíří, to by mohl skutečně jenom takovým lucky shotem. A i kdyby mě zničil, tak věřím tomu, že snad už ty naši by dodělali. Pátý kill a zkusím si ještě dojet pro Churchilla. Ano, tam samozřejmě hlavně naši experti už teďka kepují, hlavně aby to měli rychle vykepováno. Takže to je skvělé, takže mám co dělat. 24, 23 vteřin. Jedu, teď tedy Churchill sjel z kepu, asi už pochopil, že to nemá smysl, i když nevím, jaké byly jeho pochody, protože už stejně nemohla ani dojet na druhou stranu. 9, 8, 7, jedna rána do věže, není problém, zacouvám, musel jsem trošku se spolehat na to, že mi dá bounce a nakonec šestý kill a válečník je doma. Půjdeme se podívat na tabulku. Tankista hrdina to sice nebyl, a to jenom první třída, ale i tak. A hlavně válečník, velká ráže, skutečně není problém na šestých týrech s tímhle s tím famozním dělem nastřílet tak, abyste měli velkou ráži. To ukáže konec konců ta druhá tabulka. Vidíte to na XP, na killy, na damage. Nejlepší, není co dodat. Každého, komu uštědříte polybag, tak jak jsem říkal, velmi to zabolí, prostě na těch šestkách, pětkách, čtyřkách 250 damage, to je prostě parádní hodnota, zvláště co se týče rychlosti střelby ještě. Nakonec 21 výstřelů, zásahu 14, to dělo není nějaké přesné, musíte doměřovat a samozřejmě kolikrát na to není čas a to vás kolikrát může stát život, ale když se nepokusíte o nějaký nedoměřený pokus a netrefíte, že to přesnost to není rozhodně kladná vlastnost tohohle tank destroyeru. Dobrá, ještě nějaký výdělek byl a tak dále, co říci, prostě tenhle ten stroj, jakmile se obejíte v šeskové bitce, dávejte si na ně velký pozor, protože ten s vámi dokáže pořádně zamávat a pořádně
i rozsekat polovinu vašeho týmu, než k němu dojedete, když tedy bude dobře někde zamaskován za kempem. Tak jo, já doufám, že se vám tady ta ukázka bitvy líbila. Recenzi na E-Substovku najdete v popisku mého videa a budu rád teda, když dáte tomuhle videu like, případně mi dáte odběr. Já jsem Super Kravaťák a mějte se.